obraz. 90, 60, 90. Všichni ahoj! Ale takhle ne. Krásný dobrý večer, vážení hosté, milí rodiče. Vítáme vás na naší vánoční akademii, kterou jsme si pro vás společně s žáky připravili. Než ale přistoupíme k samotnému programu, rádi bychom vás informovali, že v přízemí školy můžete zakoupit malé občerstvení. Jeho součástí je také vánoční armát, který si pro vás připravili žáci naší školy a učitelé. Také vás zveme po skončení hlavního programu prohlídce tříd a připravené výstavy. Prosíme ještě všechny, aby si stlumili nebo vypli mobilní telefony, aby to nerušilo naše žáky při vystoupení. Děkujeme. Chápeš ty dnešní reklamy? Vůbec ne. Znáte to? Dneska jsou v televizi samé reklamy a staré televizní programy. No a také proto si studentky pedagogického lica 3. ročníku pro vás připravili vystoupení vlastní originální zpracování legendárního TV pořadu Videostop. Tak prosím, přivítejme. Dobrý večer, vážení diváci a hosté. Chtěla bych vás přivítat k jubilejního 100. dílu našeho pořadu Videostop. Dnes jsme si pro vás připravili netradiční program. Nebudete soutěžit vy, naši diváci, ale slavné osobnosti našeho showbiznesu. Naším prvním hostem je bláznivý a legendární Dan Nekonečný. Dobrý večer, krásná paní. Děkuji. Naším druhým hostem je krásná, kecaná, naše blbá blondýna Iva Pazderková. Pravidla soutěže znáte. Když budete znát správnou odpověď, přihlásíte se podle hlasovacích zařízení, které se vám dám. Když budete znát správnou odpověď, přičte se vám jeden bod. Když však odpovíte špatně, přičtou se body až do. Nyní uvidíte krátké ukázky z filmu a na vás je, na základě ukázek, odpovědi na otázky, které vám dám. První otázka bude, jak se jmenuje tento film? A prosím své asistenty, aby vám ukázali ukázku. Byly to jednoduché budky. Byly začarované. Byly to kadibudky. A nežila tam žádná baba Jaga. Ani žádný děti v klípku. Žili tam dva vhodní lidi. Víš, čím bych chtěl být, kdybych nebyl člověkem? Čarodějem, abys mě vyzpomožil. Ne, tatínkem. No já myslím, že to byl s tebou mě tady, sakra, já jsem to zapomněla. Život? Bohužel, Ivo, to je špatná odpověď. Jaká je správná? Tenhle legendární český film se jmenuje S tebou vybaví svět. Výborně, Dane. Správná odpověď. Já chci dávat favorit. A teď přejdeme k další otázce. Nyní uvidíte ukázku dalšího filmu. A na vás je uhodnout, jak se jmenuje tento film a kdo hraje hlavní roli a výhodu. A teď něco pro maminku od tatínka. Skleničky? No, jen si klidně zatřes. Skleničky! Když jsme potřebovali jako sůl, jsou všechny vymlácené. No, právě, všechny jsou vymlácené.
všimla něčeho zvláštního na těch straničkách? No, jsou lehký. Tady, když přestává legrace. Tak se dobře dívejte, posněvají. Lído, co se stane, když nekryste musí nás znamenat? No, rozpláká se. Správně. Obyčejná sklenice se rozbije. To bývalo. Ale pak si pár takových hlav dalo dohromady. Ty nešklepce. A řekli rostl. A není náhoda, že se tak stalo v Polsku, v socialistickém státě. Prostě je to nerozbitná sklenice. Jak nerozbitná? To je zázrak. A skláři nebudou mít co žrát. Ale babičko, vy to nevidíte? Jsme zase o krok dál než druhá strana. To bylo málo. Málo? A komu tě prospěš, co? Zase, tak jaká je správná člověk? Tenhle film za komunistické okupace, Tejšky a maminku hlavní roli představila Simonka Stašová. Výborně, Dané. Máš další bod. A naše blondýnka se teprve probírá. Co pak se děje? No, bude. Já jsem přemýšlela, že takové skleničky se dal svojí šikovností na co sáhnu. To rozbiju. Toto vratky vám po našem pořadu najde na všech jednom internetu. A nyní přijdeme k další ukázce. Ta bude za 3 minuty. Máme se pozorně. No, babi, ahoj. Máš mi rád najíst, ale hereckou nechci. Jo, to si nevařil. Chudáci děti. Čau, dědo. Čau, Pepane, jak je život? Jo, dobrý, ale s tou tvojí dcerou jsou furt nějaké problémy. No jo. Hele, bábo, ze zoupy klade kam bestie. Hele, tady máme do tebe. Dětku, bláznivej, jsi hloupější jak to dítě. Na, Petričku, pojď hezky. Dětku, to musíš pálit pořád jednu za druhou. Jo, musím, že si si strčím do huby všechno. Tak co, to pičku, povídej, co jste dělali ve škole? Cvičili jsme. Co jste staré? Jako šápy? No, jako debilové. Je mi líto, pane Koru, ale na Arzony ani nejedy, třeba předpis. Fotka vaší tchýně opravdu nestačí. Nyní jsme schválili krásný a já vám položím 3 otázky. Každou za jeden bod. Připravte si svá hlasovací zařízení. Jste připraveni? Ano! První otázka je, jak se jmenoval ten film a o jaký díl se jedná? Ano, Ivo? Tak to vím přesně. Tak mi odpověz. Byl to Kamenák a byl to 1. Ano, Ivo, výborně. Máš 1 bod. A publiku nezapomene zatleskat. Druhá otázka je závodnější. No, já myslím, že nic. Výborně, Ivo. A naše poslední otázka zní, co měl Petříček u babičky
škod, celá krve. Přišel domů, podíval se na mě a řekl mi, protože neměl zuby. Já jsem ho chytl za rameno, podíval se mu do očí a řekl, bratře, co pak nevíš, že skvrn a špejdy se zbavíš pomocí nového vaniše extra. Vítejte zpátky a začíná naše druhé kolo. Wow, to bude mazec. Teď nás konečně čeká závěr naší soutěže, kde budete hádat filmové znělky. Naše první znělka.
jednička za sebou. Co máš ty? Ale zase 5. Naši mě zabijou. Jak to všichni děláte, že máte samé jedničky? Díky na další 3000. Dobrý den, dobrý den, dobrý den. Pro ty, co mě ještě neznají, jmenuji se Horskus. A dnešní večer jsem vám přišel nabídnout jedinečný vynález pro všechny žáky z celého světa. Prosím, přístup. Tak jak jdou tvé studijní výsledky? No, známky nejsou vůbec dobrý. No a nechtěla bys s tím něco udělat? To bych moc chtěla. Tak to si na tom správném místě. Žáci a žákyně, studenti a studentky, chcete mít samé jedničky? Ano! Žáci a žákyně, studenti a studentky, chcete si pamatovat všechno, oč bude hodinách kráčet? Ano! Právě. Tak to vám tedy ukážu, v čem je mé tajemství. Toto je nalévač 3000. Revoluční vynález na poli vědy a poznání. Potřebujete do hlavy nalít jakékoliv informace ze všech věd, poznání a lidských chytrostí. Není problém. Neuvěřitelné, tomu se nechce ani věřit. Vůbec se neboj, moc rád ti to předvedu. Potřeboval bych jednoho dobrovolníka. Ličtina. So, my dear, do you speak English? Prosím, přístup. Tak co? Umíš anglicky? A chtěla by ses to doučit? No, tak jdeme do toho. Ve konci. Právě. Děkuji. Tak co? Můžeš už teď mluvit anglicky? His palms are sweaty, his weak arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti is nervous, but on the surface it's calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting when he wrote down. The whole crowd grows so loud. He opens his mouth, but the words won't come out. He's choking out, everybody's choking out. The clock's run out, time's up. Step back to reality, oh, there goes gravity, oh, there goes gravity, choke his whole man, but he won't give up that easy, no, he won't have it, he knows he's hold back to his rope, it don't matter his door, he knows gravity's broke, he's so stagnant, he knows when he goes back to his mobile home, that's when it's back to the lab again, yo, this whole rat said, better go capture this moment and hope it don't pass. Náhoda povídáš. Tak to tu mám tedy příběh ze života. Minulý čtvrtek jsem dostal 4 z fyziky, no a měl jsem špatný známky. No ale od té doby, co jsem si koupil nalévač 3000, mám jenom samý dobrý známky. Pořád ti nedokážu ten vynález uvěřit. Nějaký další důkaz. Dobrá. Potřeboval bych dalšího dobrovolníka. Prosím, přišlu. Neboj se. Položím ti tedy jednoduchou otázku. Jaký objem Zoe má 96 gramů plynného kyslíku za tlaku 202,6 kPa a teploty 0 stupňů, byli počáteční objem 22,412 decimetrů krychlových na mol minus prvou. Jste evidentně na mol. Jaký objem Zoe má 96 gramů plynného kyslíku za tlaku 202,6 kPa a teploty 0 stupňů, měli počáteční objem 22,412 decimetrů krychlových
Na mol minus prvou. Dělejte, nejprve zjistíme pohlednost, poté použijeme obě a přepočteme na tlak podle Boyleova zákona. Výsledná hodnota je 33,618 decimetrů krychlových. Ještě tuhle noc si můžete zakoupit revoluční nalévač 3000 za pouhých 2999 korun. Ale to samozřejmě není všechno. Pokud zavoláte produkt se na toto telefonní číslo, dostanete k tomu zcela zdarma encyklopedii lidských věd a nějaký ten slovník cizích slov. Abyste měli den od prvního dne co nalévat. A proto neváhejte, nečekejte, nemečkejte a hned kupujte revoluční nalévač 3000. Vlastní zpracování písní z muzikálu Pomáda a Rebelové. Přivítejme tedy studentky pedagogického licea. To je náš jedinečný, neskutečný, výjimečný, no náš auťák. Na tom zlatý motor a zářivej leskuje. Ať koukaj, jo, ať koukaj. Dálnicí to lečí, jak mámy vejpa skuje. A to mě máme, a nebe vyklepá. Jako blesky kulový, všechny holky uloví. Mám základně tisíc, co chceš hoj, tak pláce víc než ten auťák. Jo, náš auťák se může vystrojit lejkou. Si postav dnes, kulovej blesk, ty si náš auťák. Dám na něj metrový křídla a svítivej chromuje. A turbovanej vejfou kapáku jako hromuje. Nabývá dlouho trpělivá a potom odbíjí. Pátá a tak to skrývá slova mlčenlivá o tom, že pomíjí. Pátá, zvonek zvoní, škola končí, po schodech se běží. Náhle se po jabloní a je náhle svěží. Bláznivej den a já smíchem umírám. Kdo si mě kára a pálí, já nenabírám nebo veselý rok. A hlavou mokrát mocno, láska to je síla. A mám jen žila, a očí jak chybělo. Ústy nákam skručí, a když mi se nestočí, mysli nám ji dá. Vánoční tématiku. Poté bude následovat vánoční píseň od Karoliny Kroščinové z 4. ročníku s názvem White Christmas. Štědrý den se každou chvíli blíží, už jen pár měsíců zůstává, na obloze hvězdy jasně svítí, vánoční čas nastává. Štědrý den se každou chvíli blíží, už jen pár týdnů zůstává, na obloze hvězdy jasně svítí, vánoční čas nastává. Štědrý den se každou chvíli blíží, jen pár dnů už zůstává, na obloze hvězdy jasně svítí, vánoční čas nastává. Štědrý den se každou chvíli blíží, poslední den zůstává, na obloze hvězdy jasně svítí, vánoční čas nastává. Slunce z rána za obzorem vyšlo, podívej se z okna ven, ať je bláto nebo všude bílo, dneska je ten štědrý den.
nejvyšší, budeš večer nejkrásnější. Ze všech nejsladší. Dva kapři tři se spolu přeli, kde je lepší pivnice. Brzy je vše přerušila a rozumnější kde je recept. Přestaňte se hádat, naši, jistě každý uvěří, že jste stejně dobří na vánoční večeři. Hvězdička stříbrná dopadla na zem a všechno kolem nás mění se rázem. Hvězdička stříbrná je večer zavoní, v zavřeném pokoji zvoneček zazvoní. Hvězdička stříbrná na okno se kouká, jaká má tajemství pro kluka. Hvězdička stříbrná, on zase po roce, přináší stromeček, přináší Vánoce. A potkala člověka. Člověk je jako pes, jenomže neštěká. Pes mu povídá. Pojď se mnou, prachu k nám. O štědrém večeru nemá být nikdo sám. Toulavý člověče, vezmu tě do smečky. Přijímám mám smaží poňaté řízečky. Dáme si punč, budeme veselí. Však i síly, že ti něco najde. Člověk je jako pes, když ho má někdo rád. Chce se mu skotačit a jenom akorát. Tuláčil za fanem a za hodiny. Usedl ke stolu v kruhu svý rodiny. A jedlička svítila, když ho na dárky. Našli zárodní papuče z památky. A byli veselí, zpívali koledy. Suprovítaní se obešli sousedy. A tulák skotačil na jedličku nějaký. Byly to Vánoce skoro jako z pohádky. Člověk je jako pes. To nikdo nezmění. Až na to, že nemá ocasek k vrtění.
já to neudělám, prostě nemám šanci. Prosím tě, učila jsi se už od Vánoc. Ale stejně, Žána by školu lezla. Žána přešla po základce k nám do Kravína. Alčo, ty jsi taky začala učit o Vánocích? No jo. A taky o těch přeponských? Táto neříkej, že jsi se malou učila rok a půl. Průběžně, ale to by mě milá Bára zaváží, že znáš vůbec nebo učit. Čím kvalitou učit? No já jsem pošla akorát na 2 kapitoly. Nevidím důvod, proč bych si z maturity měla dělat vrásky. No jo, ty se usmíš, chodíš očkem a už bude, jestli něco řekneš. Jestli by vypadáš lepší známku než já, tak musím budu stěžovat. Jako já bych mohla za to, jak vypadáš. Jo, kdyby se tolik naučila. A ty už si sedí Ára, nebo nám to vychodíš cestičku. Kež by jenom vychodila tu na školu. Kež by. Jo! Tak co? Na co se ptali? Mám to! Jsem tak šťastná, jako když jsem včera zjistila, že nejsem těhotná. Jsem ráda, holky. Chlapci držet nemusíte. A co teda máš? 2. No, mohla jsem mít 1, ale za boha jsem si nemohla vzpomenout. Jdu napsal Romea a Julie. Když to vím i já, neruka snad. To jsem odpadla, ne? To je přeci odhadla. Máme, tak se dneska maturitě odhodí. Toho neděláte. Stejně nakonec znáte každý. Každý soudnek. No to mě vyhodili. Zprostě a podle mě vyhodili. Už je to tady. Všechny nás vyhází. Cože, to není možné. Tak nerychle, co jsi nevěděla? Ani jsem si nestihla vytáhnout otázku. Nemělo to cenu. Porodi jsou sami ženci. No jo, na ty nejde slučky a pokojíčky nezabírají, co? Neboj, příště to zvládneš. Nezvládnu další termíny v zimě. To už nemůžu přijít takhle. Kdyby ses místo vnutění učila, holky, kdo tam šel teď? Tam šel ten, co tady celou dobu seděl jak zařezaný. Holky, jestli budu mlčet i já, to provedl Vandra. Vyhází nás úplně všechny. Nebojte se, ono to zas tak hrozný není. Já se nebojím, takže nic neumím, můžu jenom překvapit. Ty uděláš maturitu nebo no tvoje ještě by chtěla mít někdy naši zabrnu za 3. Tak co? Na co se ptali? Co chtěli vědět? To jsme se toho dozvěděli. Tak já to. Tato má jistý. Co já bych za to dala, kdybych byla tak chytrá jako ona? Stejně skončím v Kravíně. No, když si táhnu od 1 do 6, to bych mohla dát za 1. 7 a 13 si věřím na 2 a zbytek nevím. 1 jsem dělala z repliku, to bych mohla za 4 dala. A kdo je tohleto? Jsem už Lonska. To mám. Od Lonska se úplně změnil systém maturit. Ty jsi byla rychlá, taky tě vyhodili? Ale vůbec, prostě dnes první věty poznám, že to umím na 1, tak mi prostě dali. Asi nás chtějí mít rychle skrytu. A co jsi vytáhla? 27 národní obrození. Cože? 27? Jo, co je? Ono není na 11 otázek? Ne, 33, 25 na té jedné straně, a když to otočila, bylo jich tam dalších 8. Tak to je jak tam vlastně učila jenom 25? Pravím to jistý, ne? To nic nedělá, já nic tam otázek neviděla. Ježiš, jak jsem zbytová. Prý si tu oči, úplně jsem zapomněla, že mám nalíčené oči. To bych znovu zašla do salonu krásy. Tak jak vám to taky nebylo. Tak nic, taky jste mi mohli říct, že jsem dneska zkoušela literatura. A z čeho jsi zmyslela? Teď jsme se tu celou dobu o tom bavili. Dějepis. Tak jsem jenom pozdravila. Já tam chodit nemusím. Nepůjdem to oslavit? Jestli se ty chce slavit dvojka? Jasně, jdeme se opít. Dneska jsem ani toho panáka neměla. A nepočkáme na Alču? Na tu slepici a kouleme druhá, když tam jdeme všichni. Jasně, takhle zdrbeme Alču i Kalču, tak rychle než se dá. Jdeme, pojďte. Sláva, já mám maturitu, nemusím do Kravína. Je, holky, kde jste? Ježíš, ty máš smůlu, už přestali zkoušet, ale neboj se, u nás v Kravíně můžeš pracovat i bez maturity. Příští týden zase.
No, snad. Pojď, tady bude předpověď počasí. Koukneme si, jak bude. Dobrý večer. Vítám vás u předpovědi počasí. Počasí v následujících dnech bude ovlivňovat teplá fronta, která se na našem území bude šířit od jihozápadu. A tak zatímco v severní a východní Evropě bude počasí téměř arktické, ve střední Evropě bude počasí nadprůměrně teplé. Denní teploty se budou pohybovat okolo 20 stupňů Celsia a noční teploty neklesnou pod 7 stupňů Celsia. Vát bude mírný jihovýchodní vítr o rychlosti do 5 metrů za sekundu. Takovéhle počasí vydrží až do Vánoc a ani pak neočekáváme změny. Takže ze sněhové nadívky nebude nic. Pěkný večer. Tak to nám ty průsled budou k ničemu. Ale nebuďte smutní, naštěstí máme řešení. V hodinách fyziky jsme přišli na zcela nový objev. Vynalezli jsme sněhostroj 2016 a podrobnosti nám poví šéf vědeckého týmu Petr Zima. Takže, zdravím! Dovolte, abych vám představil náš sněhostroj 2016. Jeho obsluha je nadmíru snadná, protože se jedná o plně automatizovaný přístroj, který vám zajistí sníh i během teplých dnů. No to vám tak věřím. Zmíň se stejnou stáku, která je zaměřena na autonomní zákazníků. Nevěříte? Přesvědčte se! Wow! No není to paráda? Je jasné, že naše zařízení je pro vás nepostradatelné. Záruka Bílých Vánoc navíc za dostupnou cenu. Na zájemce jsme plně připraveni. Má někdo zájem? Já mám zájem, že Tak když jsou ty Vánoce, dáme vám slevu 70% na všechny u nás nakoupené výrobky. Nyní vám naše asistentky rozdají objednávky. Kdo by měl zájem o náš sněhostroj 2016? Vyplňte je a vyplněné odevzdejte o poschodí výše. Tímto se s váma loučíme a přejeme vám krásné Vánoce. Ale mě se nechce. Ale neříkej, jak ti přečtu pohádku. Tak jo. Tak si lehni. Dáme si pachola. A tak se tedy Maruška vydala na cestu do čarodějnice. Šla sama temným hlubokým lesem a jejími společníky byli jen netopíři, kteří na ní neustále doráželi. Prodírala se trním, které ji zraňovalo, na zemi zůstávaly krvavé otisky. Měsíc a hvězdy zašly a všude byla jen černočerná tma. Někde nedaleko hladověr byly vlci. Maruška se otřásla strachem, když se před ní objevila tajemná chalupa. Stála na kuří noze uprostřed lesního paloučku a do tmy svítila její okno. Chatrný plot z lidských postelí kolem chalupy byl zdobený lidskými lepkami, kterým zlověstně svítily oči a cvakaly zuby. A umrtci v bráně jakoby ožili a začali po Marušce natahovat své dlouhé pahy. Maruška se roztřásla ještě víc, když se začala vrátka plotu pomalu se skřípáním. Tak šmůku, skřípku. Co se děje? Strašidlo! Ale to se ti jenom něco zdálo. Spinkej. Mami! Dvě strašidla! Ale
Šimonku, nevymýšlej si. Ale jestli chceš, tak já tady zůstanu s tebou. Celé Česko štěte dětem. Štěte dětem 20 minut denně. Období a s ním i nemoce, tak tady vidíte ukázku, jak se školy zapojily do projektu Ovoce do školy. Kde jsou všichni? Nevím. Co to máš, jsem vzal? V kuchyni to máme něco. Ale pojď, bylo si jen tak házet. Co děláš? Já jsem se učit. Bacha, už jdem. Tak třído, co je to tady za bor nepořádek a proč je na zemi ta marmeláda? Další informace naleznete na www.prima.cz. Ovoce do škol. Dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás na Divokém západě, kde je dnes večer poměrně klid. Dovolte mi tedy, abych vás vzal někam, kde to víc žije. S novým oblíbeným pánem krásné večíry vás a bavím s kamarády, častěji, když je zdravo. Ale to bylo slov, nyní se nechtěl pozdit našimi krásnými tanečníky. Whisky to je moje gusto, bez whisky má srdci pusto. Kdyby můj táta byl by tužil a mladý. Když se vezme whisky,
což já to vím, a páru zas moc hledím. Co říká? Co říká? Mají stoupá dým. Že co říká? Ale, je to moc nahlíno. Když páru moc hledím, tu nad likem svým, já stále sním, že přijde on. Mého srdce šampion. No, bratříčku, aby ti ty oči nevypadly. Ale nech toho. Nazdar Beky, 2 velký whisky a 1 hudko. Ať to lítá. No to víš, Jožo, tobě, zase kromě znamená, se podívej. Aha. A jak to, že velkému volovi na tomahawk naleje whisky? A pak, že nám to prostě nezáleží. Zdravím vás, bledé tváře. Tak, teď mi povězte, kde pak je ta moje báječná ženská? Tak jak se ti u nás líbí, chlapče? Líbilo, dokud jste se na mě Milá slečno, ty tak ráda je než aby... Prostě. Tak děcka, tady už to najíme, bar se zavírá, jdem na stranu. La
jak tvoji nás násobí. Spinkaně duši osud náhoda, kdo všetko nedá, tenhle málo dal, kdo vie, ako má rád, tak ten iba málo má. Strom túží rást, ale je káděc. Človek chce lásku nájsť. Ak spáchame raz niečo zlé, ona nech súdi nás. Tá láska nech súdi nás. Človek chce lásku nájsť. Ak spáchame raz niečo zlé, ona nech súdi nás. Tá láska nech súdi nás. Málem si mi popálil starého v modrá slunce. To by bylo nadělení. Nadělení. Chceš vědět, jak vypadá popravdicky nadělení? Tak se pak podívat, co se děje ve mléně. Tam se nestalo něco Elišce. Stalo. Můžeme tam krasníkovi, co jsem přivandroval, oči nechat. Z toho ztratit nemusíme. On po buchty naší Elišky vůbec nestojí. On chce nějakou zakletou princezku nebo co. No sám mi to říkal. A ty mu věříš, jo? Ty mu věříš. Víš, co ženský dovedou? Když ona Eliška značenská ani není. Je to učiněný anděl. Jaký anděl? No tvůj? To se ti teda povedlo. Smrtelníkem. Jo, to máš ne? Tak co s tím budeme dělat? Já nevím. Mně se zdá, že mě asi možná něco napadlo. Já. Co pak to bavíš? Zhladík ocásku. To je dobrota. Vždycky ti naletím, vždycky. Potřeboval bych tvoji pomoc, drahá přítelkyně. Jo, takhle, ty vykomenty. Já tě přetáhnu, co tě trápí? Trápí mě co? On se trápí. Hastrman se zamiloval do Elišky Zemlevna. Jo, Hastrman se trápí a ode mě chceš co? Aby jí přičarovala lásku k tobě? Sám víš, že to nejde. Já vím, ale poslední dobou se kolem ní motá takovej jeden. Vůbec se nás nebojí a tak, aby nám ji neborval. Jinak si ji odvede, aspoň nebudete zase jít chodit za mnou. Kdyby si mu přičaroval
dáš košem, takže ti ještě budu chránit nevěstu. Já tě zmíním. Já jsem krásná, abys věděl.
prasátko zahnutý zuby nahoru. Když mi neříct, to i zuby. Ne, já nemusím, já už to vidím. Dlouho už neviděla jsem sáně. Když tím si stáhnu na ně. Podíváme se na ně. Říkají mužíčo, jenom rána, do pola sněhu zasypána. Asi chybí DS kamík. A v koši půlsacího stolu mám položenou pokolu. Od těch dob je pokoj plný kous, ale prosím, neplašte tu přítelkyni zubaře. Co bydlí na faře a jezdí v káře. Díky zubní pastě. Vánoce můžou být boží, často jsou jen o zboží. Moc největší komerce. A to naše srdce nechce? Tak udělejme si pravé svátky. Leden na ramkovky hrál, únor posune den dál. Březen tlačí trávu vzhůru. Duben barví stromů kůru. Květen barevný má fráček, červen zpěvavý ptáček. Červenec je leto u vody, Srpen prázdnové příhody. Září škalavalá zas. Říjen podzimní je čas. Listopádský zahrádka. prosinec je pohádka. Vánoce jsou tady, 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 Vánoce jsou tady. Zas nějaká chytrána. Ale jo, máš pravdu. A pamatujete, jak to všechno začalo? Božičko, to abych si nepamatovala. Já to si vás stejně nejlepší. Počkejte, znám to. Yo estoy bueno y tú lo sabes. Yo estoy bueno y tú lo sabes.
Christmas, there is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. také ráda pronesla tápstvo. Tak vážení rodiče, náš program je u konce. Že jste se bavili. Vaše děti, naše děti předvedly kus práce se svými učiteli, připravovali se. Když to někdy zavrzalo, já myslím, že to k tomu patří. A já vám chci pro celou školu, za své kolegy, pedagogy, se paní ředitelkou i na tyto děti popřát moc pěkné svátky. Užijte si to v rodinách, hodně božího požehnání a v novém roce se budu těšit.